Česká televize Moskva. Vláda schválila výdajové rámce rozpočtu na další 3 roky. V roce 2012 by měl stát a státní fondy utratit 1154 miliard, o rok později 1177 miliard a konečně výdaje pro rok 2014 by měly být 1212 miliard korun. Podle ministra financí to odpovídá strategii kabinetu dosáhnout v roce 2016 vyrovnaného rozpočtu. Z pražské Komérovy nemocnice ráno utekl pacient nakažený otevřenou formou tuberkulózy. Teď ho hledá policie. Pokud nebude pravidelně užívat léky, hrozí, že by nemoc mohl šířit dál. 32letý Bulhar se může pohybovat ve společnosti mladé ženy. Projektu Superlady už nic nebrání. Plán definitivně posvětila Evropská komise. Centrum skoro za 7 miliard korun vyroste v Dolních Břežanech u Prahy. Fungovat by do 3 let. Nejvhodnější realizace světa bude sloužit pro zkoumání buněk nebo terapii nádorů. Jen podle hlasu poznat, jakou má zákazník náladu, nebo dokonce těsnil, že i tohle už dnes můžou firmy o každém zjistit. Díky speciálnímu programu právě jen podle hlasu po telefonu. Informace pak můžou využít pro zlepšení služeb, ale i pro lepší cílení prodeje. Někteří odborníci tvrdí, že podobná zařízení potřebují ještě doladit a že stejně neodhalí všechno. Dovolujeme si vás informovat, že v rámci zvyšování kvality může být váš hovor monitorován. A to nejen co zákazník říká, ale i jak to myslí. Jak je nerozpoložení, jak je starý, nebo jestli svá slova myslí vážně. Pomáhají jim v tom speciální analyzátory. Máme zhruba do 10 uživatelů tohoto systému, ale setkáváme se s enormní poptávkou a zájmem hlavně ze strany zákazníků, kteří provozují velká kontaktní centra. Tím totiž zařízení můžou pomáhat zlepšovat služby, dokáží odhalit, jestli tomu nabízený produkt líbí a jestli ho má vůbec cenu nabízet. Mají ale i své limity, aby byly opravdu účinné, museli by podle odborníků znát charakter každého volajícího. Tak bychom museli u každého člověka mít ten základ, jaký je jeho přirozený hlas, který je daný jeho genetickou výbavou, a potom sledovat, jak se mění. Taxislužbám by program mohl pomoct odhalit lidi, kteří svou objednávku nemyslí vážně, ale jen pokud by se nikdy nemýlil. Těžko si dovedu představit, že budeme odmítat zákazníka z důvodu nějakého zařízení, které bude fungovat třeba na 90%, protože by přicházelo o 10% zákazníků úplně zbytečně. I některé další firmy, které se zákazníky komunikují po telefonu, jsou zatím opatrné, i když různá zařízení už testují. Musíme to porovnávat, samozřejmě zvýšit ty investice, aby se to vyplatilo a bylo to pro to využívání smysluplné. Podle vývojářů by firmy za pár let mohly z hlasu poznat třeba konfekční velikost a nabízet například košile. Úřad pro ochranu osobních údajů detektor hlasu zatím neřeší. Nedostal na stůl totiž žádnou stížnost ani žádost o konzultaci. Jan Hraňo a Veronika Marková, Česká televize. Už je to rok od havárie ropné plošiny Deepwater Horizon. Co se za tu dobu změnilo? V jakém stavu je moře a pobřeží? Odpovíme v reportáži z místa. A co všechno má na práci nový ombudsman Český trh Petr Fejk? Třeba i to, že řeší stížnosti